Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem, dnes o hodinu dříve, než je obvyklé, protože v 18 hodin vás čeká pořad Studia Kladno Martina Dukáta a Soni Zikmundové, kteří budou mít přímé spojení s paní Monikou Piloni, která nás bude informovat o tom, jaká je situace v Itálii. Samozřejmě se nejedná o nic jiného, než o neustále ve všech pádech skloňovaný koronavirus. Situace jde dopředu tempem přímo raketovým a přestože bych daleko raději informovala i o jiných záležitostech a doufám, že se na ně dostane, tak ale tuto věc nemůžeme zkrátka a dobře pominout. Začneme dnes tím, co je nového, i když určitě jste to už zaznamenali, ale abychom měli zmapovánu výchozí situaci a potom se posuneme dál v souvislostech. Já vás ještě jednou vítám a přeji vám příjemný poslech a chtě nechtě se do toho dáme. Vláda přitvrdila, tady je seznam všech nových opatření, beru ten seznam ze seznamu zpráv, tak jak dnes vyšel, on vyšel už ráno, ale aktualizace, kterou mám před sebou, je z 12 hodin 55 minut. Vláda v pátek kvůli šíření koronaviru vyhlásila novou várku mimořádných opatření. V Česku je nyní 117 pacientů nakažených novou nemocí. Onemocnění se už objevilo ve všech krajích, nejvíc nakažených je v Praze. Zákaz cestování do zahraničí. Vláda zakázala vycestování z České republiky do zahraničí českým občanům a cizincům s trvalým nebo přechodným pobytem nad 90 dnů. Zákaz začne platit v noci z neděle na pondělí, takže kdo chcete utéct, tak máte ještě možnost, vážení přátelé, ale doufám, že z nás, kteří tady takhle společně pracujeme a snažíme se informovat občany o tom, co se děje, nebude utíkat nikdo. Naopak, čím větší by eventuálně byly krize, tím více je nás zapotřebí doma. Další opatření. Cizinci nesmí do České republiky. Ve stejný čas začne platit také zákaz vstupu všech cizinců na území České republiky. Zákaz neplatí pro cizince s trvalým nebo přechodným pobytem nad 90 dnů. Další. Zákaz přítomnosti v bazénech či infocentrech. Další zákaz. A to už je opět velice závažné pro spoustu malých podnikatelů. Zákaz prodeje na tržnicích. Od soboty od 6 hodin vláda též zakazuje prodej na tržnicích a tržištích, jako je například pražská Sapa. Zákaz denních stacionářů. Dnešním opatřením vlády je také zákaz provozu všem denním stacionářům. Opatření platí od pondělí. A tady k tomu mám ještě další informaci z novinek. Uzavření tržnic i stacionářů a pracovní povinnost pro studenty rozhodla vláda. Nebudu to číst, jenom řeknu to, co zde stojí, že studenti některých oborů budou muset v případě potřeby nastoupit do práce k zajištění fungování sociálních služeb. Tak za to vládě tleskám a myslím si, že upřednostněni by měli být všichni studenti a studentky genderových oborů, nebo tedy genderových studií. Pokračujeme zase na seznamu zprávách. Zákaz návštěvy ve věznicích, 500 milionů korun na nákup respirátorů a roušek a šíření viru je trestný čin a jak se dočteme zase v jiném článku, tak s trestní sazbou dokonce až 12 let, pokud byste záměrně šířili koronavirus jako organizovaná skupina, tak můžete jít, vážení a milí přátelé, do chvátku až na 12 let. Nyní se podíváme na aktuality z dění, které jsou zase pod jiným článkem, velmi
sympatická akce nebo počiny. Studenti pomohou s hlídáním dětí. Studenti pedagogické fakulty Univerzity Karlovy začnou od pondělí hlídat děti zaměstnancům fakultní nemocnice v Motole. Vytvoří malé dětské kolektivy v prostorách, které pro ně nemocnice vymezí. Opatření umožní lékařům a sestrám zůstat v práci v době, kdy jsou zavřené školy a šíří se nová forma koronaviru. Zájem o nabídku pomoci jich projevilo zatím asi 30. Děkani pedagogických fakult v ČR se domluvili, že v pomoci s hlídáním dětí se budou angažovat. Děkani jsou připraveni v těch svých oblastech právě tam, kde nemocnice potřebují pomoc s dětmi personálu, řekl děkan pedagogické fakulty Univerzity Karlovy Michal Nedělka. Na zapojení studentů pedagogiky při hlídání dětí se již ve čtvrtek dohodli například zástupci pedagogické fakulty Masarykovy univerzity a fakultní nemocnice Brno nebo pedagogické fakulty Ostravské univerzity a fakultní nemocnice Ostrava. Tak tady vidíme zase přece jenom o něco světlejší stránku takovýchto situací. Lidé si začínají pomáhat, lidé se začínají spojovat a to je moc a moc dobře. No a teď zase jeden horor, určitě jste to již slyšeli, ale nemohu to pominout. Evropská komise nesouhlasí s uzavřením hranic, které zavedlo Česko. Úplné uzavírky hranic narušují životy lidí a volný přeshraniční obchod. Světová zdravotnická organizace WHO je navíc nevnímá jako nejefektivnější opatření v boji proti koronaviru. Prohlásila to dnes předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen s odkazem na Česko a další země, které v posledních hodinách v rámci prevence šíření koronaviru přestávají přes své hranice pouštět cizince. Brusel podle ní dává přednost zdravotním kontrolám na hranicích, pro které připraví společnou unijní strategii. Bodejť by se činovníkům Evropské unie líbilo uzavírání hranic. Aneb, komu by se líbil vlastní konec, že? Mimochodem, činovníci Evropské unie a Evropské komise zvlášť všichni svorně ukazují, jak jsou neakceschopní a také, jak málo jim záleží na lidech. Všimněme si, že v této krizi, ať už je to krize jakkoliv, vyvolaná, spuštěná a podobně, tak ale přijali jsme to, je to krize a jediný, kdo činí, jsou vlády jednotlivých států. Evropská unie nedělá vůbec nic. Všichni její reprezentanti a pracovníci, kteří berou tak obrovské platy, nevím, co dělají. Asi sedí doma v karanténě. A všimněme si také, jak se ta Evropská unie začíná de facto rozdělovat na západní Evropu a potom na střed, východ a také jih. A když už jsme u té vysoce produktivní Evropské unie, tak vám přečtu jenom nadpis, který mě rozesmál. Já vím, že to k smíchu není, ale to už člověk nemůže asi nijak jinak komentovat nebo na to jinak reagovat než smíchem. Koronavir je test. Jsme v největší krizi od války. Uprchlíky musíme přijmout, říká šéf Evropské obranné agentury. Nacházíme se v unikátní situaci a tohle bude velmi krizový rok, varuje bývalý velvyslanec Česka při NATO a nový šéf Evropské obranné agentury Jiří Šedivý. Schází se tu totiž několik krizí. Koronavirus a ekonomické otřesy, migrační vlna, konflikt s Tureckem a situace v Sýrii a stále trvající vliv Ruska. Na konto toho všeho může přijít systémová změna. Posílit totiž můžou nedemokratické síly a autokraté.
Koronavirus je test naší odolnosti, říká Jiří Šedivý. Ukazuje, v jakém stavu je česká společnost a není to příliš pozitivní zpráva. Mluví o společenské soudržnosti, disciplíně, ale taky důvěře ve vládu a instituce, respektive spíš nedůvěře. A tak dále, zkrátím to. Zkrátka, pan Jiří Šedivý by to všechno řešil tím, že přijme nebo že by přijal uprchlíky. Pokud máte zájem a pokud jste dnes ještě nezvraceli, tak tento článek najdete na serveru reflexu.cz. Vrátíme se zase k těm aktualitám, od kterých jsme odběhli. Nemocnice v Brně má rezervní stany na odběr vzorků. Fakultní nemocnice Brno postavila v zadní části areálu stany jako rezervu k odebírání vzorků při podezření na koronavirus. Fungovat ale začnou až v případě, že nebudou stíhat odebírat vzorky speciální týmy, které jezdí přímo domů k pacientům s podezřením na nákazu. Jak vidíme a čteme a slyšíme, tak zdravotníci, tak jako vždy, když je potřeba, jsou nesmírně, nesmírně obětaví. Za to jim patří dík, ať jsou odkudkoli. Ovšem, fakultní nemocnice v Brně nás musí dnes zajímat ještě i z jiných důvodů. Fakultní nemocnice v Brně zažívá kybernetický útok. Akutní operace se musí vozit jinam. Tak tato informace zazněla dnes na Novinkách dnes ráno. Pohotovost nejvyššího stupně má fakultní nemocnice Brno, největší zdravotnické zařízení Moravy. Na počítačovou síť totiž zaútočil zatím neznámý hacker. Útok na fakultní nemocnici Brno zasáhl i její dětskou nemocnici a porodnici v centru. Opět článek nebudu číst celý, je to samozřejmě vrchol hyenismu, jak zde píší v nadpise, ale je zde ještě jedna zajímavá informace, klasika. S kybernetickým útokem se v prosinci potýkala nemocnice v Benešově. Počítačový kryptovirus ochromil tamní provoz, zařízení fungovalo 2 týdny v omezeném režimu. Případ vyšetřuje policie, data v nemocnici podle kriminalistů napadl ruský vir Ryuk. Tak mohl napadnout ta data ruský vir, ale tím ještě není řečeno, že ho na nemocnici v Benešově vypustili Rusové. Jinak je to velmi zvláštní, že teď právě byl vypuštěn vir, nebo že teď právě se nejdůležitější a největší nemocnice na Moravě ocitla v této situaci pod prudkým útokem hackerů, tak uvidíme, co to bude znamenat, co zatím může být, ale je jasné, že jestliže hackerské počínání v některých případech je možná lidmi tak nějak tolerováno, byť samozřejmě nikdo s tím nechce přijít do styku, tak ale hackři, myslím si, od této chvíle a jejich činnost bude naprosto nepřijatelná, alespoň tedy předpokládám, že by to mělo vyústit v nějaká opatření vůči činnostem tohoto druhu. Jinak je to taková zvláštní spojitost, jak víme, tak nedávno, když letěl prezident Trump nad Českou republikou, teď už si nevzpomenu přesně kam, tak udělal nad Brnem velký oblouk. Jestli nějak tyto dvě záležitosti souvisí, jak říkám, teprve uvidíme. Ale každopádně tím opět někdo něco sledoval. Nevěřím tomu, že by se to stalo jen tak. To bude mít ještě dohru. Uvidíme jakou.
následuje potěšitelná informace o tom, že kontroly na hranicích by mohly být prodlouženy o 20 dnů. Policie předpokládá, že znovu zavedení kontrol na rakouských a německých hranicích bude prodlouženo až o 20 dnů. Na tiskové konferenci to dnes řekl náměstek policejního prezidenta Martin Vondrášek. Opatření mělo původně platit od půlnoci zpátky na sobotu do středy. Vážení přátelé, to skoro vypadá, jako kdybychom se vraceli do roku 1989. Každopádně je to jistý druh déjà vu, pokud se týká rozdělení světa tehdejšího s výjimkou východního Německa samozřejmě, jinak je to logické, protože západní Evropa vůbec nekoná a také má větší počet nakažených, ale já osobně si myslím a doufám, že to tak i bude, že se začíná formovat mezimoří, V4 mezimoří, Trojmoří, prostě ty útvary, které jsou ve hře, o kterých dlouhodobě hovoříme, no a zároveň si dovoluji vyřknout naději v to, že vliv globálního prediktora na tento útvar bude co nejmenší a naděje nám svítá i vzhledem k prohlášení našeho pana prezidenta, které zaznělo včera a které se týkalo toho, že Česká republika udělá vše pro to, aby odblokovala vztahy s Ruskem. A tady si všimněme opět toho, že tato epidemie, tato krize může mít i pozitivní důsledky, protože v této situaci nebude moci nikdo namítat, když požádáme Rusko o pomoc, například na Slovensku, kterému Angela Merklová zadržela zdravotnický materiál, tak na pomoc přišlo Rusko. Roušky poslalo Rusko. No a v podobné situaci se kdykoliv můžeme ocitnout i my. Já osobně si myslím, že se může, ale rozhodně zůstaňme v klidu. Ale co se týká zásobování potravinami, no tak uvidíme, jak bude fungovat po delší dobu. Ale každopádně ten příklad Slovenska nám dává tušit, jaký přístup by k nám asi naši páníčci z Evropské unie zaujali, kdybychom cokoliv potřebovali. Tím nechci nikomu křivdit, samozřejmě teprve praxe a skutečnost ukáže, jak se budou věci vyvíjet, ale zatím se to pro západní Evropu a její reputaci a také pro reputaci a akceschopnost Evropské unie nevyvíjí vůbec dobře. A myslím si, a to může být další plus, že lidé hodně prohlédnou právě v této době, protože se ukáže, kdo je kdo. Tak jako se nám opět potvrzuje, že můžeme být skutečně hrdí na naše zdravotníky, na celý zdravotnický personál u nás. A vypadá to, že pomaličku začíná nabíhat i solidarita mezi lidmi, jak jsme slyšeli, tak studenti vysokých škol pedagogických budou pomáhat v sociálních službách a v sociálních zařízeních, no tak se ukáže i na koho absolutně spoleh není, případně kdo hodlá z té situace těžit. Zkrátka a dobře, teď se ukáže, jací jako národ i jako jednotlivci jsme. A já věřím, že většina lidí bude držet spolu a v tom případě všechno překonáme. To je celkem jasné.
Ještě jedna dobrá zpráva. Maláčová chce vyplácet ošetřovné za všechny dny uzavření škol. Ošetřovné by se mohlo vyplácet za všechny dny, po které zůstanou školy v Česku kvůli nákaze novým koronavirem zavřené. Zaměstnanci s nemocenským pojištěním by ho mohli dostávat na děti do 15 let. Živnostníkům, kteří na ošetřovné nemají nárok, by pak stát mohl poskytovat příspěvek 424 korun za den. Navrhlo to ministerstvo práce. Podle něj by opatření letos stála 1,5 až 2,5 miliardy korun. V pondělí návrh projedná vláda. Tak přece jenom, i když to není mnoho, tak ale v takových situacích je každá koruna dobrá, tak zdá se, že přece jenom ta vláda se snaží jednat alespoň trochu lidsky. Podíváme se na Slovensko a možná vám tento příspěvek, pokud jste to ještě neslyšeli, rozvlní i rty úsměvem, protože ta situace je opravdu kuriózní. Luboš Blaha. Co dnes dělají nejvyšší političtí představitelé? Za prvé, vláda dělá maximum, aby ochránila lidi před koronavirem. Peter Pellegrini od rána do večera přijímá opatření, aby ochránil Slovensko od koronaviru. Robert Fico vyzývá k národní jednotě v době nejtěžší krize, jakou naši vlast postihla. Oba děkují všem těm, kteří se podílejí na řešení situace. Jejich tvrdá práce je nedocenitelná. Všichni si zaslouží velké poděkování. Epidemiologové, hygienici, lékaři, sestřičky, všichni, kdo se snaží pomoci lidem. Za druhé, náš nový král Igor I. Uplakaný. Igor Matovič od rána do večera kope do odborníků z krizového týmu, do epidemiologů, hygieniků, zdravotníků, policistů, do všech. Neboť prý neměli plán a potom téměř propukne v pláč, když se ho novináři zeptají, proč zneužívá i koronavirus k politickým útokům. On je až takový tvrďák, že dojal sám sebe. Hej, hej, přesně takovéhoto psychoše Slovensko teď potřebuje v čele státu. Chaloš, který se vždy rozpláče, když je v úzkých. Když začínal, plakal nad mouchou v polévce. Potom se rozplakal, neboť mu někdo řekl, že ho hodí pod vlak. A teď pláče, protože mu Pellegrini nedal slovo na krizovém štábu a poslouchal raději odborníky. Igorko si poplačkal, čo viac si môžeme želať, prostě pevná ruka mistra pilulky. Já si začínám myslet a hovořila jsem o tom už i včera, že nakonec ta nová vláda sestavená ani nebude, protože ti představitelé, ti vítězové voleb se zprofanovali už na všech možných frontách a to ještě, jak řečeno, ani nesestavili vládu. Další bod je toho dokladem. Za třetí, Sulikátor, čili Sulík, bojuje s rouškami. Richard Sulík zavolá řediteli Zornice, to je firma na Slovensku, a přesvědčuje ho, aby neprodával roušky státu. Jemu totiž nezáleží na ochraně lidí, na životech a na zdraví. Když to ředitel Zornice vyzradí, vymámí z něj dopis, ve kterém to označí za nedorozumění. Je možné jen tušit, jaké výhrůžky a nátlak musely padat ze strany Sulíka. Já jen, že toto je aktuálně hlavní pracovní náplň lídra SAS – škodit, sabotovat stát, ohrožovat lidi, likvidovat. V Hollywoodu měli Terminátora, my máme Sulikátora. Těšíme se. Asi ve smyslu radujeme se z toho.
Za čtvrté, Boris to dal na tříleté hysterické dítě. Boris Kolár se mezitím snaží dosadit do tajných služeb své kumpány. Bude to poprvé, kdy se mafie zhostí bezpečnosti státu. Boris oslavuje. Žádný koronavirus ho nezajímá. Před kamerami spustí hysterický výlev, který svou intelektuální úrovní nejedné mamině připomene svého tříletého šarvanca a aby nikdo nezůstal na pochybách, že mentálně nepřesahuje průměrného puberťáka, na konci svého záchvatu si ještě šťavnatě uleví, že ho nas několik teček. Člověku se stolika inteligence až zatají dech. Ten chlap je génius. Jednu Nobelovou cenu pro Boriska poprosíme. Za páté, Kiska má na salámu pomlčka dobrý anděl, uletěl do Popradu, asi Kiska to má na salámu. Kiska už má všechno na salámu. S hanbou utekl do Popradu a kašle na všechno. Náš dobrý anděl. Jediné, co ho zajímá, je, aby jeho strana dostala ministerstvo půdního hospodářství, protože jemu vždy šlo jen a jen o pozemky. Ještě, že Kisku nahradí jeho intelektuální titáni. Bábko herečka, takže loutko herečka Remišová a majdanista Šeliga. Wow, to je síla. Koronavirus se už třese. Tak to řádil Luboš Blaha včera a dnes. Nemám slov zneužít k politikaření i vlastní dceru Kláru. Toto napsal včera večer Matovič. Prý jeho dcera, jeho manželce, mimochodem jedné z nejbohatších dam v Trnavě, ušila dětskou roušku. A Matovič se rozplakal jako vždy, protože prý nejsou roušky na Slovensku kvůli zlé, bekané vládě. Toto vypisuje na sociální síť budoucí premiér. Magor. Čistý magor. Milý Igor, takže takto. Za prvé, roušky jsou v počtu milionů. Kdyby sis neseděl na uších, včera to řekl premiér, skutečný premiér, který řeší krizi a nepřeživuje se na tom politicky jako ty. Za druhé, zneužívat vlastní děti pro šíření politického hejtu je obludné i na tebe. Po síti se šíří nové heslo. Nezneužívaj své děti, nebuď jako Igor. Za třetí, vyplakáváš, že nejsou roušky, ale sám je nenosíš. Od rána do večera jste na sebe nalepení s Kolárem, Sulíkem a Remišovou. Je vás tam jako hadů, vy sedáváte v reštikách do pekla, kde máte roušky. To neumíš jít příkladem. Za čtvrté, neplač pořád, ale slovensky to zní ještě lépe. Neplač v kuse. Preboha v kuse neplač. Správaj sa ako chlap. Slovensko teď potřebuje silného lídra a ne umrnčanou babu, která každé dvě minuty propukne v hysterii a pláč. Vschop sa, baba. Za páté, pokud ti tolik vadí, jak řeší Pellegrini koronavirus, tak přestaňte s tvými mafošmi, takže s mafiány, pojídat noky a konečně složte vládu. Dělíte fleky už 2 týdny namísto toho, abyste se starali o Slovensko. Je to jen a jen vaše chyba. Za toto uznáš, skutečně nemůže Fico. Za šesté, podle tvého statusu byla tvá manželka autem na východě. Nepleteš si to se svou matkou, kterou jsi takto kdysi posílal fiktivně jezdit na Fábii, tedy ve Fábii, po Slovensku? Aby si se vyhl placení daní, nebylo by lepší konečně přestat se skrývat za sukně své mamičky a ženušky, ty hrdino. A z množství dalších perel vybírám ještě. Vzkaž
tvému polodementnímu koaličnímu partnerovi, že v době koronaviru není vtipné, když zamilovaně olizuje mikrofon, ani když volá po zrušení státních hmotných rezerv, ani když telefonuje řediteli Zornice, aby neprodávali roušky státu. Neboť o těchto sulíkových přešlapech jsem žádnou tvou tiskovku neviděl. A ještě, dej si pilulku a popros v ústavu, ať po 22. vypínají pacientům Wi-Finu, neboť potom vypisuješ takéto šílenosti. Já vím, že se bojíš vládnuť, Igor. Tak si ještě poplač, vysmrkaj se, objím Klárinkinho Macíka a choď už preboha do toho. Slož vládu a šup šup. Vládnout, neboť už tě má Slovensko plné zuby. A to ještě ani nevládneš. Tak to bylo okénko k našim východním sousedům a nejmilejším bratrům Slovákům. Držíme palce a vyzýváme, držme spolu. Teď vám, vážení přátelé, přečtu článek pana Petra Hájka, který vyšel včera na Protiproudu. Se závěrem toho článku tak úplně nesouhlasím, ale jinak je to velmi zajímavé. Poslyšte. Výjimečný stav pro celou zemi. Novinka, kterou si teprve budeme ohmatávat. Vůbec v tom nejde o nás, jen o život. Čína, USA, Rusko a Německo. Velmoci si to právě rozdali. Válka, báječný nový svět. Petr Hájek v první reakci na vyhlášení výjimečného stavu objevuje první obrysy světa, který se před našima očima a přesto neviděn v uvozovkách přeformátovává, zatímco my se pereme s podivnou infekcí. Tak s tímto souhlasím beze zbytku. A jedeme dál. O jediný den jsme to prošvihli. Pokud by aktuální dramatická situace u nás a v celém euroamerickém prostoru nastala až zítra, bylo by to pro pověrčivé zcela jasné. Pátek 13. Takhle se s tím vším musíme vyrovnat už ve čtvrtek 12. Přičemž páteční dozvuky to budou jen dokreslovat. Ne, nemíním žertovat. Opravdu se totiž něco stalo. Něco podstatného. Něco, co většina generací momentálně přítomných v naší zemi dosud nezažila. Vyhlášení výjimečného stavu, o nic jiného fakticky nejde, sice se to nazývá stav nouze, ale souhlasím, o nic jiného než o výjimečný stav prakticky se nejedná. A pan Hájek ještě k tomu říká, že tedy vyhlášení výjimečného stavu se v podstatě rovná stavu válečnému. Začala tedy válka, aniž jsme si toho všimli? Pokud ano, vypadá ovšem podstatně jinak, než jak ji známe z filmů, televizních zpravodajství či vyprávění pamětníků a nemá regionální, ale v podstatě celosvětový rozměr. Proti nám stojí neozbrojeným okem neviditelný mocný nepřítel. Virus. Velmi rychle přeskakuje z člověka na člověka, přičemž u některých působí zdravotní komplikace, dokonce takové, že v určitém procentu u napadených způsobí smrt. Ale je to opravdu tak? Nebo jde spíše o monstrózní cvičení, přípravu na ještě dramatičtější situace, které lze v dohledné budoucnosti reálně očekávat? A nebo máme před očima něco úplně jiného, na co po léta upozorňují jen nejrůznější vysmívaní v uvozovkách konspirační teoretici? Či jde o všechno současně? Podtitulek Něco se stalo.
Ještě do předvčerejška šlo o epidemii. Včera je Světová zdravotnická organizace jeden z úhelných kamenů architektů globalizace a nového světového řádu označila za pandemii, tedy celosvětově nebezpečnou nákazu. Učinila tak na své poměry nezvykle pozdě. Proč se jí do toho najednou tak dlouho nechtělo? A co se stalo od včerejška tak podstatného, že po vyslovení spouštěcího a vše opravňujícího v uvozovkách hesla pandemie náhle všichni jednají jak na povel? Amerika okamžitě uzavře svůj prostor pro letecký provoz z Evropy, kromě Británie. A myslím také Irsku, že to neuzavřeli. Ekonomické důsledky nedohlédnutelné. Také Rusko sáhne k podobným opatřením. Následují okamžitě další země, mezi nimi docela odvážně i Česká republika. Ale nejde zdaleka jen o letadla či o uzavření hranic. Je vlastně úplně vyřazena interkontinentální doprava, jeden z hlavních znaků v uvozovkách globalizovaného světa. Je ochromen společenský život. Kromě setrvání u televizních či počítačových obrazovek je přípustný pouze pracovní proces a zásobování. To vše v situaci, kdy v původním centru nákazy, v závorce několik čínských provincií, je vše pravděpodobně již za kulminačním bodem, zatímco v Evropě teprve nabírá epidemie dynamiku. Na některých jiných místech, Jižní Korea a td., ji naopak ztrácí. Spojené státy stojí na jejím počátku. Rusko se zatím téměř neuvěřitelně masovému rozšíření vyhnulo. Záhada na záhadu. Ale pak je tu Německo. U toho se zastavme. Možná právě náš mocný západní soused poskytuje klíč k jejímu rozluštění. Podtitulek Záhada. Německo totiž překvapilo. Výrok kancléřky Merklové, na nějž již předtím několik týdnů připravovala německou veřejnost média a v uvozovkách experti, jen se to k nám ku podivu nedoneslo, šokoval asi nejen českého premiéra. Konstatování, že se v nejsilnější zemi Evropské unie možná nakazí až 2/3 populace, vypadá naprosto z sci-fi. A hlavně nepochopitelně z politického hlediska. Vždyť právě vláda by se přece nyní měla předvést, tak jako ta naše. Činit se všemi riziky všemožná opatření, aby v zemi nenastala situace podobná té italské. Nečiní. Má na mysli německou vládu. Zatímco u nás logicky a správně velká sportovní zápolení zůstala bez diváků, v Lipsku proběhl fotbalový zápas za účasti 10 000. A nic. Je prostě zjevné, že Německo jde na nákazu svou vlastní cestou, absolutně odlišnou od zbytku Unie, která náhle již v mediálním světě neexistuje, ale dlouho se z toho radovat nebudeme. Jedná v podstatě ve smyslu nedávného výroku známého kardiochirurga a přednosty veleváženého pražského IKEMu doktora Jana Pirka. Jeho v uvozovkách skandální řeč lze shrnout jako konstatování, že kdybychom nedělali nic mimořádného, populace se poměrně brzy promoří, v uvozovkách promoří, a získá tak proti novému koronaviru přirozenou imunitu. Tady si dovolím trochu drze podotknout, že pan doktor Pirk patrně neměl k dispozici informace o tom, co má říkat. Dal zkrátka rozhovor, nejspíš, samozřejmě nevím, příliš brzy. Pokračujeme v článku. Má to samozřejmě jeden háček. Zdravotnický systém by musel být schopen postarat se především o nejvíc ohroženou skupinu. Seniory a obecně lidi s dalšími, většinou chronickými chorobami. Pro ně je nová infekce potenciálně řádově nebezpečnější než pro zbytek populace, protože jejich oslabený organismus se dalšímu náporu jiné nasedlé nemocnosti
nemoci často neubrání. A kdyby se náhle zvedla prudce křivka takto postižených, na životě ohrožených, zdravotní systém by ji nezvládl. Viz Itálie. Že by tohle německá vláda nevěděla, nebo snad, že by cynicky dávala otevřeně najevo, že jsou jí staří a nemocní lhostejní? Podtitulek: Každý po svém? Nikoli. Němci tím jen demonstrují, že svému zdravotnickému systému věří, že je tak dokonalý a vybavený nejen dostatečným počtem plicních ventilátorů, že si mohou dovolit v uvozovkách nerozkládat v čase nástup epidemie, protože prostě ohrožené z větší části zvládnou. Wir schaffen das. Bez ohledu na čas. Jsou připraveni, vždy připraveni, dokonce i roznést virus do Itálie. Je to radikálně jiná situace než v dalších, především jižních zemích Evropské unie a konec konců i u nás, přestože se ukazuje, že náš zdravotní systém je možná rovněž připraven lépe, než jsme sami očekávali. Ale my jsme nepodstatní. To podstatné na celém v uvozovkách cvičení se odvíjí právě od toho, co se má stát. Každý z velkých hráčů, kteří určují charakter, průběh a důsledky této v závorce, ať chceme nebo nechceme, kritické situace, již zjevně v uvozovkách jede výhradně za sebe. Čína ukázala, že je perfektně připravena. Brzy si řekneme na co. Z jejich zkušeností čerpají ostatní. Spojené státy se uzavírají velmi drsně a razantně, čímž způsobují krátkodobou paniku na trzích. Rovněž Rusko přesvědčivě demonstruje, že si umí poradit samo. Německo právě tak. U Německa je však ještě cosi podstatného. Jde přece o hlavní motor Evropské unie, o faktického hegemona v uvozovkách dobité Evropy. Takže pokud skutečně dojde k tomu, že německé obyvatelstvo bude v nějaké historicky krátké době vůči koronaviru přirozeně imunní, zatímco v ostatních státech bude nákaza pokračovat a případně znovu a znovu v nějakých podobách vypukat, objeví se na scéně opět, jak jinak, civilizovaněji oblečený, ale o to skutečnější v uvozovkách nadčlověk. Tak toto si zrovna nemyslím, spíš se ukazuje v přístupu západoevropských států a těch středo- a východoevropských rozdíl v přístupu k lidem. A myslím si, že to je to čechrání půdy a příprava půdy na to, aby se mohla oddělit V4 a případně další státy do Mezimoří nebo Trojmoří. Pokračujeme v článku. Proč to všechno? Co je tedy smyslem tohoto velkého cvičení, jež právě na různých místech planety probíhá různě a přece stejně? Co má zakrýt? Co má způsobit? O tom se zatím jenom dohadujeme. Čili všimněme si, že pan Hájek si klade stejné otázky jako my. My jsme ovšem na ně už poskytli i určité teze, určité odpovědi, možnosti, co zatím může být. Zbavení se amerických státních elit a jejich pohůnků, dále tam máme ekonomiku a řadu dalších věcí, včetně toho, že by se mohla začít oddělovat Evropská unie. Ty Spojené státy americké evidentně se stahují do sebe, to snad musí vidět už úplně každý a velení přebírá Čína, to opravdu jenom slepý nebo ten, kdo vůbec nesleduje situaci, může nevidět. To byla jenom moje poznámka a pokračujeme. Ale některé obrysy vynořujícího se kontinentu už jsou dobře viditelné.
Velení si úspěšně procvičuje, že umělým blahobytem uspaná společnost, dlouhodobě nekonfrontovaná se skutečným nebezpečím a vystavená jen nebezpečím fiktivním, typu globální oteplování, se vůbec neumí bránit. Reaguje větší či menší panikou a je ochotna přistoupit v takové chvíli na jakékoliv oběti občanských svobod. Elektronické sledování v uvozovkách chování je jen typickým příkladem. V závorce čínské zkušenosti budou široce aplikovány včetně 5G sítí. Už se stane definitivně v uvozovkách pozitivním přínosem. No, nekupte to. Tak vážení přátelé, je pravda, že lidé se bez odporu podrobují těm opatřením, ale na druhé straně, co vím z terénu, tak naši občané příliš v koronavirus nevěří. Spíš začínají věřit v přicházející ekonomickou krizi. Proto se také zásobují, což měli udělat už dávno, pochopitelně, ale z druhé strany za to, alespoň, že to činí teď v této souvislosti, mi připadá vyloženě úsměvné, když naše vláda řekne, že má zásoby na 1,3 dne a potom pan premiér vyzývá lidi k tomu, aby nenakupovali, že jídla je všude dost. Napadlo mě také, že možná to pustili záměrně, ten stav zásob České republiky, a dali tím signál lidem, aby se zásobili. To mi připadá docela dost pravděpodobné. A opět pan Hájek. Náhlé vzedmutí hladiny strachu jako nejúčinnějšího prostředku ke snadnému ovládnutí veřejnosti se dokonale osvědčuje. Nelze jej ovšem infikovat nějakými primitivními obecnými proklamacemi typu uvaření planety do 10 let, podání připitomělých v uvozovkách starých globalistů. Musí jít prokazatelně o zdraví a o život, zda reálně či fiktivně, je věcí mohutnosti propagandy. Čili všimněte si, že pan Hájek opět uvažuje podobně jako my. A nejsme jediní, kdo si myslí, že ten koronavirus může být zastíracím manévrem, na jehož pozadí probíhá řada neviditelných procesů. Válku je možné rozpoutat úplně v jiné rovině, než jsme ji dosud znali. Nemusí se jí účastnit jediný voják, nemusí padnout jediný výstřel. Stačí správný program a klávesa Enter. Podtitulek: Přeformátování. V uvozovkách přeformátování celého dosavadního světového pořádku může dojít velmi rychle a téměř neviditelně. Já k tomu podotknu, že právě to se děje. To, co dříve trvalo desetiletí nebo přinejmenším roky, šlo-li třeba o světovou válku, lze nyní učinit během několika týdnů. Je to dobře nebo špatně? Slavná klasická otázka z Formanova filmu Lásky jedné plavovlásky. Je to dobře nebo špatně? Krok, který bezprostředně pozorujeme a jsme jeho bezmocnými účastníky, vede podle všeho k deglobalizaci. Tak s tím souhlasím naprosto. Tedy alespoň v tom pojetí, jak jsme ji dosud znali. To by bylo pochopitelně nadějeplné, pokud bychom nevěděli, že se ocitáme tak trochu v okamžiku před 30 lety, v době pádu bipolárního světa, v jakémsi novém restartu tyranie. Bylo by proto bláhové doufat, že tím končí totalitní nový světový řád, jen se přeformátuje. O světovládu jinými prostředky půjde i nadále, možná dokonce mnohem dynamičtěji. Z čeho tak usuzovat, kromě jiného, z tisíců v uvozovkách drobných úloh probíhajících manévrů? Já se k tomu potom později vyjádřím, teď dočtu úvahu pana Hájka.
Jednou z vedlejších úloh cvičení je proto například toto vyjádření z posledních dní. Víme, že peníze často mění majitele a mohou zachytit různé druhy bakterií a virů a podobně, citoval na začátku března mluvčí vlády deník The Daily Telegraph. Doporučujeme, aby si lidé myli ruce po manipulaci s bankovkami a nedotýkali se obličeje. Pokud to lze, není špatný nápad platit bezkontaktně. Jinými slovy, platit bankovkami je nehygienické a vlastně nebezpečné. Hotovost, jediný způsob, jak alespoň trochu zůstat pánem svého majetku, je proti platebním kartám a zcela virtuálním penězům v uvozovkách nevýhodná. Takových vedlejších úloh probíhá při tomto cvičení nepočítaně. Budeme se k nim postupně vracet. S tím, že toho probíhá v pozadí koronaviru nepočítaně, naprosto souhlasím. Ale tady k tomu, k té nové totalitě, ano, to nebezpečí tady hrozí, ale zároveň je tady velká naděje, tak jak už jsem o tom hovořila mnohokrát, jít směrem k lidskosti, k lidskému světu v rámci blokového uspořádání. Rusko a další země, které se budou přidávat a které budou spolupracovat na bázi partnerské a spravedlivé. Tak, ta situace totiž je úplně jiná než před 4 lety, kdy jsme i my velmi důrazně tady o tom hovořili a předtím varovali, protože tehdy tam svět skutečně kráčel. Ale potom americké státní elity se nehodlaly vzdát své moci a tím pádem vznikl prostor k tomu, aby se Rusko suverenizovalo, protože mimo jiné také Irán nebyl schopen plnit ty úkoly, které jako nové centrum koncentrace řízení plnit měl, takže muselo nastoupit Rusko a už to začalo lítat. To je jenom úplně ve stručnosti, všechno to znáte, ovšem tom už jsme mnohokrát mluvili. Takže s většinou závěrů nebo těch úvah pana Hájka naprosto souhlasím, ale v tomto bodě jsem mírně optimističtější. Dočteme ještě článek, máme zde poslední podtitulek Nový svět. Povšimněme si, už vlastně vůbec nejde o to, co bylo příčinou, kde se koronavirus vzal, kdo jej vytvořil, proč byl poprvé exponován nejprve v Číně, proč se místem v uvozovkách expozice v Evropě stala právě na hraně ekonomického kolapsu balancující Itálie. Mimochodem toto vysvětluje v otázkách a odpovědích Valery Pjakin. V pondělí budeme mít pořad, respektive její průmyslová severní část. Proč se podle posledních zjištění do Itálie přenesla nákaza nikoli z Číny, ale z Německa, ačkoliv oficiálně v lednu ještě v Německu neexistovala? A proč ji celý měsíc nikdo neobjevil, až když se lavinovitě nezvládnutelně rozšířila? Šílené zprávy z italských nemocnic jsou dokonalým emocionálním katalyzátorem pro pochybovače. Prostě tu v uvozovkách pandemie je, stala se v uvozovkách veřejným majetkem a jediné, co nyní lidi zajímá, je, jak se s ní vláda popere. Je nutno objektivně přiznat, že ta naše činí razantně, odvážně a inteligentně. V tomto testu zatím bez pochyby velmi dobře obstála a celá nenávistná antibabišovská fronta z toho má osypky. Andrej Babiš se prostě projevil jako zkušený krizový manažer, schopný zvládat kritické situace. Vůbec snad ani nedomýšlet, kdyby na jeho místě byl Sobotka, Fiala nebo dokonce kinderpuberťák Bartoš. Ty ostatní už si snad jmenovitě ani raději nevybavuji. Ale to zdaleka není to nejpodstatnější. Jakkoliv se to většině spoluobčanů v této chvíli tak zcela přirozeně jeví. Jsme totiž svědky něčeho daleko zásadnějšího, zrození v uvozovkách nového světa. Proběhlo skoro jen tak mimochodem a v mediálním rachotu koronavir, v uvozovkách magický porod,
téměř nikdo ani nezaznamenal magický porod toho nového světa. Je příliš brzy soudit, co všechno přinese a především, co nám vezme. Co to všechno bude znamenat, to se teprve budeme muset rozhlédnout, až bude po boji, pokud budeme patřit mezi přeživší. Ale že tu je a jen tak, že nezačal báječně 13. v pátek, je prostě realita, která už je nevratná. Báječný nový svět, v originále Brave New World. Prostě teď aplikuje už spíše Aldous Huxley než poněkud již usmíkaný George Orwell 1984, jakkoliv jsou zdánlivě z téhož těsta. Huxley vydal svou antiutopii Brave New World již v roce 1932. O rok později ji do češtiny převedla Gerta Šifová s geniálním komentářovým posunem v překladu titulu, který teprve nyní dostává skutečnou pointu. Konec civilizace. A to je zároveň i konec článku pana Hájka, v němž, jak říkám, je spousta věcí, v nich se shodneme, klademe si i stejné otázky, ale v některých případech na ně odpovídáme rozdílně. Díky všem těm událostem, o kterých jsme už nejednou mluvili, se situace diametrálně liší, diametrálně se změnila a je tady šance naopak se z toho nového světového řádu vymanit. Samozřejmě ta cesta k tomu bude nějakou dobu trvat, nevíme, co nás čeká, nevíme, co všechno budeme muset překonat, ale ta šance tu je. K čemu například ještě může koronavirus posloužit, poslyšte. Korona vítězí nad NATO. Defender 2020 onemocněl. To je titulek článku ze Sputniku, ovšem z německé verze. V české verzi jsem jej nenašla, možná, že mezi tím vyšel. Teď jsem na Sputniku nebyla. Takže korona vítězí nad NATO. Defender 2020 onemocněl. Odřeknutí je jen otázka dní. Nyní jsou i vysoce postavení vojáci v karanténě, mají se vyhnout koronaviru, nebo tedy oblastem s vysokým rizikem koronaviru, rozhodl Pentagon. Velitel US vojska v Evropě, generálporučík Christopher Cavoli, byl zahnán na práci z domova, home office, protože by mohl přijít do kontaktu s koronavirem. A tak dále, co je ovšem v tuto chvíli už potvrzeno, Američané chtějí omezit svou účast na cvičení Defender Europe 2020. Článek vyšel včera na serveru natoaktual.cz a omezí je zhruba na 13 000 vojáků, ovšem v tuto chvíli, a to se může kdykoliv změnit. Já osobně si myslím a doufám, že nakonec k tomu cvičení vůbec nedojde. Důležité také je, že Řekové brání hranice nejen svoje, ale de facto hranice Evropské unie a vážení přátelé, všechno nasvědčuje tomu, že imigranti, kteří na těch hranicích jsou, už neprojdou. Víc času už dnes nemáme, tak já vám děkuji za pozornost, přeji vám chladnou hlavu, mějte pevné nervy, zůstaňte v klidu, pokud budeme držet spolu, tak věřím tomu, že ta situace přes různé těžkosti, které budeme muset překonat, se nakonec v dobré obrátí a více ode mě zase příští týden. Mějte krásný večer.